Muž si nechal uříznout obě chodidla, aby dostal peníze od pojišťovny. No, Marek říkal, že nezvládne dojít, ale tohle je i na něho moc. Franto... Ty jsi mi posedl plišáka? Ne, jsem bezdech. Já se snažil opravit ty trubky a... no... zasekl jsem se tu. Mohl bys, prosím, zavolat? Jiné zprávy. Peníze nebo slzy. Nové heslo rakouských zločinců. Teda minimálně toho, který se s nožem v ruce snažil okrást 80letou ženu, která byla zrovna na procházce. Ne, že by se snažil získat její vzpomínky do myslánky. Chtěl prostě peníze, jenže ženu to tak hrozně rozhodilo, že se prostě rozplakala. No a to zase rozhodilo toho zloděje. Takže když mu plačící žena řekla, že žádné peníze nemá, schoval nůž a zdvořile odpověděl. Cituji. Žádný problém. Přeji hezký zbytek dne. A odešel. Což je překvapivě ličtější reakce než od českýho finančáku. V moskevské expozici současného umění někdo poškodil tamní exponát. Překvapivé je, že zatím nestojí žádný aktivista. Ani Západ. Ale hlad. A překvapivější ještě je, že to byl hlad hlídaček, který měl tamní expozici hlídat. Nebo to tak aspoň vypadá ze záběru, který odhalují pachatele, který přijde k exponátu jménem Zlatá rybka na útěku a kousek se ho pokusí sníst. Jo, a teď tu rybku ňamka zmaští. To není ten záběr. Jo, a teď tu rybku ňamka zmaští. Takhle, on tvrdil, že to neudělal z hladu, ale že byl prostě unavený. Aha, takže já nejsem nenažranej, jenom strašně unavený. Hlavně seš hlučnej! Tady se dělají zprávy. Tak doufejme, že Mikýř nebude na ostrově tak unavený, že sní Ondru Novotnýho. A když jo, to Ondru nenapadlo? A nebo ho už nebaví život? Dneska už by tě vybrali. Jo? Fakt? Je to stvrzeno, je-li to kopyto, platí to. 3. série. Visegrádská čtyřka v minulém týdnu při setkání připomínala spíše čtyřhru v tenise. S tím, že míček lítal ze západu na východ. Tomu, že šlo spíše o 2 visegrádské dvojky, napovídá i fakt, že český a polský premiér zamířili na Pražský hrad, zatímco slovenský a maďarský zamířili na Vysočinu. Teda samozřejmě metaforicky, ale jak se tak dívám na ty chlebíčky u Zemana, tak v některých možná ta Vysočina i je. Názorové rozdíly byly vidět i při společné tiskové konferenci, kde sice premiér Fiala řekl, že určitě se všichni shodneme na tom, že ruská agrese je hrubé porušení mezinárodního práva. A premiér Polska Tusk šel ještě dál, ten označil Putina za válečného zločince. Zatímco Orbán srabácky řekl, že o tom se rozhoduje až po válce. Jak jako až po válce? To jako pokud vyhraje Ukrajina, tak řekne, pardon, já jsem to jen zapomněl říct, ale já věděl, že Putin je zmrt. Prosím, nebijte mě. Hold historii píšou vítězové a Orbán si rád počká na poslední větu. No a nemyslete si, že na Fica bychom zapomněli. U něj je ale zajímavější projev, který pronesl v den 2. výročí války na Ukrajině. V něm ani jednou nezmínil, že Rusko je agresor, ale nezapomněl několikrát zopakovat, že už dávno mohl být mír, kdyby ten zlej západ tu válku uměle neprodlužoval, aby srazil mocnou matičku Rus na kolena. Jo, mimochodem, abych byl fér, zmínil jednoho viníka války, ukrajinské neonacisty. Co mi to jen připomíná? Popravdě měl jsem pocit, že sleduju přímý přenos z Kremlu. Fico ještě dodal, že nechápe, jak velká, mocná Evropská unie nevyužila ještě svůj vliv a nevyjednala s Ruskem mír? Takže jakoby Evropa, aby přemluvila Ukrajinu, aby dala Rusku, co chce? To znamená území s větším počtem ruských občanů a že pak to bude dobrý? Hele, já vám úplně nevím, ale myslím si, že Evropa už jednu podobnou dohodu udělala a dobrý to pak úplně nebylo a mír taky nebyl. Fakt ne. Ale co příště fakt bude, jsou naše jiné zprávy. Franto? Já jsem pořád tady? Halo?